A opět jedeme hru teda online. Takže zase odpočet, ty kráso kámo. Víš, že už je čtvrtě na 11, zahájí 45 minut. Watch the trailer, nechci trailer, já chci account manager, výborně, jsem si to svůj pamatuju, výborně. Jo, já totiž tu hru pro sichr stáhnu ještě do stoláku, kdyby se nás sešlo hodně a všichni jsme to chtěli hrát, tak ať to mám v tom stoláku připravený. Co přesně myslíš? Co říkáš? The Elder Scroll? Jo. Ale za dlouho začnou chodit ty vole, mě už mě to nebaví tady. No nějakou dobu to potrvá. Tady běhám a dělám tady mezi nimi. Což si říkám, jako to se mohl začít už stahovat a instalovat dřív, než teď, tyjo. Jo, hele, tak mimochodem, kde to teda nějak bude, už by bylo adekvátní, jako mi to třeba říct, že jo? A co chceš vědět? Kde to vůbec bude, jako? Já to furt nevím. To si asi slyšet nechtěl, že jo? No, upřímně nechtěl, protože jako, sorry, zítra už to má být hodně. Má to být od 8 hodin a... De facto furt nemáš místo. Jako to tady... Jako místě několik, víš co. Buď se půjde do nějaký hospody, kavárny, která má otevřeno do půlnoci a dál, a nebo prostě budeme buď u mě, nebo u kámoše doma, na bytě. A to se rozhodne podle toho, kolik nás bude. Pokud budeme jenom já, ty, pokud budeme jenom ve třech, tak nebudeme, tak se jdem na hospodu a uděláme to třeba u mě doma, nebo u kámoše doma. S tím, že ti pošlu adresu, nebo bych tě stáhnul autem, protože stejně budu řídit. Jo, pokud mi se mi nahlásí ještě další lidi, že bych chtěl jít, tak jak říkám, třeba Lucerna na Doubravce. A to prostě budu vědět až třeba během zítřka, podle toho, kolik lidí mi řekne, jo, jdu tam s váma, nebo ne, nejdu. Zatím mi to teda lidi spíš odvolávají, že tam nechtějí, než že by tam chtěli. Čekaj. Ale upřímně, já tady nikde nevidím žádný čas, že by mi se tady odpočítal. A pokecal jsi se všema NPCčkama? Hlavně s tím Matinem. Jo. There will be nothing boring about. Všichni jsou spokojení. Tak je to asi všechno v pořádku. No a mobky vole furt nikde. Tak bude něco jinak, než jsme zvyklí. Pořád nic? Ne, pořád nic, asi já to jdu zkusit znovu. Jako restart, jo, když udělat. Jsem spontnul jsem se zpátky do toho města a... With Martin and her, or speak with Martin again and... Asi to po tobě chci, aby si pokecal s Martinem. S Matinem teda.
To si jaký povídal, ty vole. Ten je ukecanej, co? Furt by si chtěl povídat. Hele, prosím tě, scháním DDR2 ramky. Kdyby si měl doma nějaký navíc, nebo nějaký na prodej, tak dej vědět. Určitě se domluvíme. Po kapsách mám tady maximálně starý stolní počítač. Ten ti můžu prodat, já nevím, vole, plásnou za 500, vole, a oděsí. No, obsahuje ramky nebo ne? Jako to špatný. Přímo DDR ramky, jestli obsahuje. Kde to je to, oč tu běží? Zvládali s bráchou, tak mě. No pamatuješ si, jak tam jsou DDR dvojky? To po mně chce, ty vole, ale tady furt nikdo nic neutočí, ty vole. Já udělám asi tady náhodou ještě něco. Ne. Tam jenom připortoval a čekal. Wow. Já půjdu dobře. Dobrý, tak ještě jednou to zkusit. Já ho abandnu, znovu ho přijmu. Pokecel s Matějem. To jo, to by bylo. Tak jsem. A? Neměl jsi si vzít náhodou někde ještě nějaký jiný ten? No, máš to, ne? Ten quest, že jsi vlastně rozluštěval ty sloupy z toho... toho velkého zapadlýho. Z toho baráku zapadlýho. Ale tam, to je jediný, co jsem jakoby luštil, já jsem neluštil nic. Luštil. Nevím, tady jsem vzal ještě nějaký quest, tak ho zkusím. Report the paka, no tak... Je, teďka se z toho trochu zmatený, jako ty vole, co to je, jako? Já mám další self quest. Chráním karaván, jo? Už jdou. A kde jsi ho vzal, ty vole? Ne, oni už jdou. A ještě před chvilkou. Já nebyl jsem hrát spolu, když už takhle spolu kecáme. No tak pojď za mnou. Já teda zase jsem úplně v prdeli. A nebude to možná tou partou třeba? Z parky jsme furt. A v parky jsme byli i předtím. Když jsem byl v tom dungeonu. Jo, ne. Když já jsem byl v tom self-questu tam nahoře u toho Matina, tak jsem přece měl partu s tebou celou dobu.
AFK. Ano. Já se pro něj stavím, kolik je? Jo. Tak se pro něj... Teď už nechceš, abych přišel. Teď jsem doma. Já jsem instaloval, jsem byl pro noc hrajíš, protože jsem odpověděl, teď jsem akorát instaloval před chvíličkou ten notebook pro kámoše. V 9:30 mám být na Šprněle, takže stačí, když se s toho vyjedu v 9. Dobře, tak jo. Dobře. Jo. Co návštěva? Jo, dobře, můžu i dřív teoreticky. Dobře, tak jo. Tak jo, tak fajn. Tak zatím, hele, čau čau, ahoj, ahoj. A zase si budeš hrát na taxikáře. Tak jo. Jsem zpátky. A jo. Co? Zase si budeš hrát na taxikáře? Až zítra ráno. Vezu lidi na Einstein. Zajímám si toho řidiče vůbec? Ne. Takže budu řídit já. A to je ten důvod, proč jako, až se vrátím, jo, když nebudu řídit přes den, tak nemůžu pít, to znamená, že večer na LAN party budu k dispozici střízlivej. No jasně. Jo, ty jsi chtěl sebou řidiče, že by si pil, jo? Jo, přesně tak. Argumentoval jsem tím, že mám výron v kotníku a zlomenou ruku, ale nějak mi ty argumenty prostě úplně nevyšly. Jo, a Krtek ti řekl, že prostě... Krtek byl jasný, ten řekl, že prostě dává přednost svý slečně. A jemu plánu zhruba 2 balení kondomů za víkend. Co? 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 No, říkal, že dává přednost slečně a plánu, který má, že vyčerpá 2 balení kondomů za víkend. Takový je Krtkovo plán. Na zítřek a na neděli celkově. Tell me more. To v nejno. Takže jsem tak. Z jeho přístupu extrémně zklamaný. Ale opravdu jako fakt extrémně zklamaný, jako jo. Protože 14 dní o tom věděl dopředu a 14 dní věděl, že prostě tu holku má a že s ní bude chtít bejt o víkendu. 14 dní prostě to mohl nějakým způsobem zařídit a ne den před odjezdem říct, kluci, kašlo na vás, jo, víš, jak to myslím. No, chápu tě. Hej, ale tak... Dement, já si tady s ním pokecám, ale kolikrát chci. A on mě ten quest prostě nechce dát, co? Ne, tak já ho mám ten quest, jako jo, ale... To nechce začít, ne? Hlavně mi tady nikde neběží ani žádný odpočítávání. A ty seš teda už v té lokaci mimo mapu? Jo? Tak tam by žádný odpočet být neměl, tam by si měl s někým pokecat a tím by to mělo začít. A pokecat si s kým, ale já si tady pokecal už se všema. I s kým a ty nem? Jo. Kdo jiný tady není. To jako někam pustilo.
Ty jo, tak to nevím. Taky neprovím, ty jo. Přemýšlím, přemýšlím, jak to tam bylo. No, nejdřív jsem byl úplně dole v té vesnici u Matina. Ten mě portnul do té lokace před město, někam mimo mapu. To všechno souhlasí s tím, co máš ty, že jo? Jo. Tak, a tam jsem s někým pokecal, nebo s něčím. I'll share what I know. Tím nebo s něčím. To dva úplně odlišný rozstoj. No, buď to byl nějaká věc, nebo nějaký člověk. A to už si nejsem jistý, každopádně to bylo vidět, bylo nad tím otazník. Was I hard to find? Tell me a tale. Jo, nebylo to nic tady úplnýho. Že by se to muselo hledat, když i já jsem na to přišel, tak by to prostě mělo být vidět. Když se to nevidíš, tak je docela dost možný, že tě to naboural nějaký jiný hráč, který jsem dostal v podobnou dobu. V tom případě se vyplatí, nebo v tom případě byte obě zkusil restartovat celou hru. Tak to je blbost, ne? Když jsou to individuální úkoly. No jakoby chybám dojít může, že jo, vždycky. A zrovna u těch MMORPGčka vlastně většinu problémů jsem řešil restartem hry. Nebo jenom odhlášení postavy a znova přihlášení postavy na server. To je zbejde jinýho, než se zkusit odhlásit a přihlásit. Cože? Tam, co mi zbyde jinýho, než to zkusit, jo? No, taky pravda. A mně se otevřel nějaký nový to. Boat. Stairs. Otevřel se ti nový dungeon? Co? Jestli se ti otevřel nový dungeon. Já se mi ten... Kolikoby, jestli se ti neotevřel zase jak... jo. Nadej, že tyhle úkoly jsem třeba vůbec nedělal s tím... Přesto mám 32. Jako tak ne všechny úkoly jsou asi úplně nutný, jo. Jako v tom byl třeba dobrý ten Lineage, tam si vlastně... musel máš, dělat tohle by... jenom přestupáky. Tohle to bylo dobrý, ale na WoWku, tam prostě si nemusel dělat žádný questy, pokud si nechtěl. Ty si mohl běhat a expit. Jo. Je věc na 80, což byla ale hovadina, takže jako by byly dobrý dělat ty questy. Jako to se mi bylo v těch Lineage, já jsem taky mohl jenom expit a skládat, jakoby craftit itemy, ale potom tam byly tři druhy přestupových questů, který si prostě musel udělat, aby si dostal jakoby vyšší charakter. Jo? Si pamatuju, na 20. levelu se dělali přestupáky, kde se jakoby určovalo jakoby směr povolání. Jo? Na začátku si zvolil, jestli chceš být fighter, nebo nuker, nebo mák. A potom třeba mágové se dělili potom na supporty, na útočný, na summonery. A některé rasy se potom ještě dál dělili dál, jo. Takže jako tam ty questy byly částečně povinný. Já tady prostě žádnej, ale jako... Zazník. Já pokecat nemám. Tady je démon, to je ono. Já nevím, tak se to asi vykašle, pojď sem za mnou.
Nehledě na to, že tady mám prostě uzavřený kruh, který já nemůžu. No. Co říkáš, že máš uzavřený kruh? No jasně. No, dobře, loading, updating, jasně. Seru na tebe, kreténe, nazdar. Sereš na něj, jo, na metana. Já bych se řekl, že to je docela hezký quest. Ty jo, já nemám stáhlo ještě ani teru, jo, pořádně, to je hustý. Jo. Tak, už stáhnu The Elder Scroll Online. Tak se ještě podívat, jestli stáhnu i teru. Ono taky, kdyby se hrálo u mě, tak by se musel být potichu, jako nemůžeme si dovolit řvát, jo. Ale kdyby jsme hráli u Vítka, což je jeden z kámošů, který je 100% jde hrát, tak tam není problém. Demon má extrémně rychlý internet, tam má snad gigovou linku navedenou a tam se může řvát i v noci, takže... Se špatně. Jseš kde teďka teda? Hele, měl by si mě vidět na mapě, jestli jsme v partě, což jsme v partě, pokud hraješ za Lianor. Jinak já jsem v kontinentu Poporia. Já už vím, kde se. V části Cliffson of Insanity, já tam nevidím přesně. A tady jsem... Já už vím, kde seš. Dostaneš se tam, no to vlastně znáš, jo. Terra Running. Jo, já vlastně můžu streamovat, no. Nebudu tyko zatěžovat. Tady mám launcher. Aha, kde pak je? Jo, díky, jo, v co můžu do toho střílim, ty jo. No tak. Pozitivní je, že si ve valice mám s někým pokecat, absolutně nevím s kým. Jo, buď v pohodě, já jsem si asi bugnul quest. Jak to? No a místo toho, abych pokecal s shooterem, tak jsem do něj začal střílet. To ti objeví za chvilku, ne? No, on je tady furt ten shooter. A už se s ním nemůžu pokecat. Ha, co? Oh, oh, oh. No. Nevadí, tak já půjdu relog. Jenom na rychlo relo, to je code a chci charakter. Jinak máš taky... Našel se... No. Našel jsem nám pěkný místo na duel. To s kým duelem myslíš sakra vážně. Se budu muset na zítra na to, nastavit budíka. Co, to je vůbec jako radost nemám. Tak to jsme dva. Takže do práce, ty říkal, já si prosím říkal. Tě. Jo, jo.
super, no a nic. Pozitivně, že je tady hrozně moc věcí jako ke koupi, jo, ale absolutně nechápu, co dělá, jako. Ty vole, mám za úkol zdemolovat tady ten Dementališ, ne, počkej. Set, jeli na Dementališ, Change, Need, Charge, jo, počkej. Znamená, že já musím... Okay. No, postarej se o ně. Ty vole, já jsem se dostal zase do slepý uličky s kastem. Ne, to není ten quest, story quest. To je on. Okay. Každopádně už letím za tebou. No. Mám nahoru něco v inventáři. Jo, měl jsem použít tady ten inventář, jasně. No, furt ještě nevidím na mapce, ale to asi vůbec nevadí. Why? Was I hard to find? Tam počkej, tam teď jdu, hele. Já jdu bude za quest. Do Popolisu. Do Popolionu teda. Já chci jinýho manta. To bude stát asi docela dost peněz. Tak teďka musím ještě dolů, odezvat za další quest. Já musím ještě taky dolů. To, ty máš těch questů. Já.
another impudent youth. Oh. Kind of busy here. Not much for chit chat. Looking good, friend. To potom všechno jede zítra. No z lidí, co znáš jenom Pavel. A jeho dcery. A jo. A ta beru ještě týpka, který mi sežne pod sedák. A večer s náma půjde na party. To je takový pozitivní. A jo, tu správně. A ty jdeš na druhou stranu ode mě, kámo. No, jdu, já tady mám questy. Tam nejde ani Ota, ani Markéta, ani nikdo, jo, takhle. Ne. Ota se vymluvil na to, že mají požárníci cvičení. Takže Markéta je jasná, že jo, ta bez něj nepojede. A Krtek, ten má prostě domluvenou slečnu na svoje aktivity, že jo. Ne. Já to v tomhle Krtka nepochopím, ty vole, jako já místo toho, abych byl zalezlej, vole, celý den, ty vole, doma a píchal, vole, tak bych jako radši jel, vole, právě někam takhle, ne, ty vole. Ale to je jedno, i když chce být doma a užívat si se slečnou, tak jako v tomu nikdo nebrání a dá se to pochopit, ale sakra, ty vole, má to, tohle byla akce plánovaná měsíc dopředu minimálně. No, měsíc dopředu prostě věděl, že to, a mě nejde o to, že se takhle rozhod. Mě jde o to, že mi to řekl dneska, den před odjezdem. A já s ním počítal jako s řidičem. Jestli mi rozumíš, protože my jsme byli domluvení na tom, že to i odřídí. No jasný, jako škoda, že mě to někdo neřekl dřív, protože jinak já bych se nedomluvil práce, viděl, já jsem to dával vědět v úterý. Ale to zase jako jo, kdybych to věděl dřív, tak se ti ozvu dřív, jo. Hned jak mi to Krtek řekl, tak jsem prostě opsal všechny, jo, jsem psal i tobě určitě, jo. Ale psal jsem hned, tak jsem se to rozvěděl, takže... Kdyby to Krtek řekl dřív, tak jsi určitě jeden z těch hlavních, jeden z těch prvních, s kým bych se domlouval. No jasno, jako já jsem v úterý řekl, jako kum v práci, říkám, jo dobrý, tak já to tady vezmu, viď, jako. No jasno. Já jsem neměl nic v plánu, máma měla být pryč, to ve finále není. Ale doma, no tak teda hol bude doma sama. Ženský to je divě. To jo. No každopádně u mě má teď jakoby hodně mě zklamal a hodně jako s ním přestávám počítat. Na to jak jsem měl fakt rozplánovaný věci, jak s ním budem, jo, různý věci. Od podnikání přes různých akcí, videí, vypouštím ho téměř ze všeho. Vždycky jako takhle mě vypéct, to je prostě moc. No, kdyby to řekl ještě dříve. No jasný. O tom jde. A pak se ještě mluvá na to. No ale já jsem vám doslova neřekl, že nepojedu. Víš co, to je pravda, on to asi fakt neřekl. Ale byl u všeho plánování, do všeho kecal. Věděl, že se s ním počítá. A to, že prostě neřekne, jo, jedu s váma, to mi prostě přijde jako zbytečný. Když je prostě u všeho dění jo, víš co myslím. A nebo když už se děje ta poslední, vole, dejme tomu schůze předtím, tak řeknu, hele. Jo. No to nevypadá ještě na 100%. Je prostě přesně. Nevím, že jo. Jo, tak mám bránit teďka karavanu, jo. Jo, ty teď bráníš karavanu. A kde je ta karavana? No, nejdřív se teleportneš zase.
a tam uvidíš karavanu. Jo, dobrý, dobrý, já teďka tady běhám. Karavana, kde byl? A hledáš karavanu. Jo. Co se týče... Jo, dobrý, a karavana, vole, ale to je prázdná. Jak prázdná, ano. Ale taky musíš bránit. To jo, ale ta, ty vole, v té karavaně nikdo nejde nic. To nevadí, že tam nikdo není, musíš ji bránit. Jde s čím, ty vole? No, tak pokeci s karavanou a uvidíš. Jo, keď jsem s karavanou a karavana mi nic ne... Jako ty jsi někam běžel před najít tu karavanou nebo... Ne, já jsem se portnul k té karavaně, k té prázdné karavaně. Nejdřív byl cinematik, pak byla karavana. K té karavaně jsem doběh, pokecal jsem s karavanou. A pak začne chodit monstra. A já s ním pokecal a nic mi neřekl. Hej, tak to máš asi nějaký divný. Ve mně normálně se mnou pokecala, hodila mi tam nějaký ty slidy a potom se začaly chodit ty. Kolik mám času, při poslední týhletý sekvenci, která končí za 7 minut, tak už tu teda vypnu. Ale ještě si sestříhám pár videí, takže ještě spát nepůjdu úplně. A mám ještě určitý povinnosti, které by jsem potřeboval splnit. A aspoň ty dostaneš náskok mě dohnat. Já ty nejsi... Co? Tam já od tebe nejsi daleko, no, nejsi ode mě daleko, ale jsi ode mě nějakou část... Zkušeností. O zkušenost nejde, spíš o to, aby jsme si srovnali questy. Ty krása, tak tady zase je něco, co nevím, co má být. Číslo 1. Najdi a otevři. Něco. Najít a otevřít, OK, tak tamhle, to možná měl být ten hrob. Doufám, že se mi to stavování toho dealers role nestalo, no, pokud... Tak to je asi přesně ono. Hele, i kdyby jsme... No to je jedno vlastně, Teso vezmu tak jako tak. A právě kdyby jsme byli u toho kámoše, tak on má hrozně rychlý internet. Jo, jasně. Už to chápu. Jo? To je tam i ta Terra, kdyby jsme chtěli hrát Terru. Což si myslím, že asi ne. Já bych fakt hrál to The Elder Scrolls, protože to je zadarmo. Tenhle týden, jo, víš co. Buď to, anebo Counter-Strike Global Offensive. A nebo normálně na Česku to už je detail. To už bych dal radši toho do ty dvojky třeba. Ty nemám. A kdyby se ti podařilo přes den, jsi v práci vlastně, že jo? A kde jsi zítra v práci? U komína? Nebo u majáku? Na majáku, hele. Na majáku. No tak bychom to mohli udělat, takže já bych udělal schůzi u mě doma. S tím, že bychom připravili nějaký ty hry, když nechceš CSko, tak bychom připravili třeba...
Třeba bychom připravili to Call of Duty CODčko 2, aby to bylo připravený. A ty by si potom, až skončíš, tak bysme tě nabrali a jeli bychom k týpkovi nebo dělali nějaký tý knajvy podle toho, kolik by se nás sešlo. No, teďka nechám pomoct tvůj plán, já jdu 10. do práce a budu tam do 10. No, teď jasně. To znamená, že my budeme mít 2 hodiny na toto připravit. Jo, je to taková improvizace, jo, ale... To moc upřímně... Chápu to. Jako ty s těma klukama. No. No. Jako já to pak taky budu muset dostahovat všechno to. No to bych právě připravil na ten externí disk, který by byl připravený pro tebe. Takhle. Jenomže já půjdu za chvíli spát, no za chvíli, za nějakou dobu ještě potřebuju mít jedno video, aspoň jedno upload na YouTube. A zítra jsem od rána až do večera na tom Einsteinu, to znamená, že já už toho vlastně teďko moc nepřipravím. Z toho důvodu jsem si myslel, že by mi s tím mohli pomoct ty týpci, který půjdou, protože vím 100% o dvou. No dobře, na 100% vím o jednom. Na nějakých 80% o druhým. A tebe beru jako 100% že jsi třetí. To znamená, že budeme ve čtyřech. Ale party ve čtyřech mi přijde fakt zbytečný dělat někde v hospodě. Takže bychom se sešli na bytech. Já bych se s nima sešel v 8 hodin, u mě doma, připravili bychom pro tebe disk. Pak by si ty přišel z práce, protože já bydlím kousek od tvý práce, tak by si došel někam ke mně, nasedl by si do auta a přijeli bychom k týpkovi na byt, kde můžeme dělat kravál, kde má sakra rychlej internet. Takový je můj vizuální alternativní plán. Zatím, ale jak říkám, jelikož se jedná o improvizaci, protože všichni ostatní lidi, až jich byli 3, se na tu LAN party vykašlali, tak je to jenom improvizace, no. A to si myslím, že úplně nevadí, že i tak se dá jako něco vymyslet. Teoreticky. No, upřímně, akorát mi tam chybí takový to za... Co ti tam chybí? Ale takhle, já to nechám na tobě, mě to je svým způsobem jedno, co si zahrajem. No a tenhle quest mi taky prostě nejde. To je dobrý, po mně tady nějaký šelný pavouk. A já se asi ztratil? Ne, furt jdu podle mapy. Měl jít tudy. Ty bláho, hele, vidím asi další dungeon. Hi there. Looking for me. Pozitivní je, že jako moje story questy mi nefungujou. Safety first, huh? Tohle asi nevím, jestli úplně jsou story questy. Myslíš, že jo? Jo, tak akorát ty questy, které potřebuji, plus tady ta aura se mi aktualizovala. Parádička.